Vltava, Rychlý R19, společnosti České dráhy, ze směru Česká Třebová, přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 6 hodin 3 minuty.
vozidla číslo 7153 společnosti Leo Express ve směru Dolní Lípka od druhého nástupiště z koleje 4A východní část. Pravidelný odjezd 7 hodin 28 minut.
Třebová přijíždí k prvnímu nástupišti na první kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Train goes on to Pardubice, Vladimir Nadrazhny, and
Slovácký expres linky R18 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží.